Plzeňský kouč Pavel Vrba i na půdě Manchesteru City jasně prokázal, že kdyby nebyl trenérem, mohl by se klidně živit jako navigátor. A hráči na jeho důrazný hlas dokázali reagovat. Ať už při krocení důrazu v souboji na hranici pokutového území, nebo při odhadování ofenzivních plánů soupeře. Pokud se nechali při rozehrávce Plzeňané zavřít, okamžitě přišla vítka. To samé platí i pro ukvapenou rozehrávku. Adresátem pokynů byl především veterán Pavel Horvát. Hlas od autové čáry ale jen nekáral, pomáhal i hráčům s orientací na trávníku. A tím také s následnou volbou optimálního řešení rozehrávky. Zkušený plzeňský kapitán uměl sám organizovat hru okolo sebe a speciálně při standardních situacích. A co je v takových okamžicích nejpodstatnější, avizovaný způsob rozehrávky dokázal naprosto přesně zrealizovat. Pak bylo na spoluhráčích, aby se dostali do daného prostoru včas. Aktivní coaching trenéra byl zvlášť důležitý při organizování defenzivy na vlastní polovině. Proti extrémně kvalitním individualitám na straně soupeře to byl často jediný způsob, jak znesnadnit zakončení. I když Lodivot nabízel bezpečnější řešení u půlící čáry.